Právě se nacházíme v lanovce o nosnosti 2 tuny a nebo 25 lidí. Je to úžasný pocit a hlavně proto, že jsme to úplně sami. Tento pocit se neopakuje víckrát za život. Co nám to na tebe ten student architektonické školy Jaroslava Gočára, že to vyřešil? Podíváme se právě teď. Víte, já bych vám ještě rád upřesnil, že nestuduju architektonickou školu, ale střední průmyslovou školu stavební Josefa Gočára, ne Jaroslava Gočára. Omlouvám se za nepřesné údaje. Nicméně rád bych nyní předvedl pár kousků, které jsem se naučil za rok působení v kancelářské skupině a zde jsou některé z nich. Takže poprosím kameramana, aby případně natáčel, ano? Ano. Ano?